Čau, všechny vás zdravím, tady Jose, vítám vás u dnešního dílu Driveheads. Já jsem se ocitnul u hor ve městě, který se jmenuje Hejnice, a jsem tady proto, protože tady žije David Merlina. Viděli jsme tam i skořený kužel, ale Filip Vinko si s tomu kudosí seděl a jel svoji kvalifikační stopu pěkně proti na ty zóny, ale je tam hodně natěsno. David Merlina možná teď se dotkl svého soupeře a oba dva jsou v cíli, tak to zaslouží velikánský potlesk. Krásná práce od obou dvou protagonistů tohoto betlu o první a druhé místo. David je taková rising star, bych řekl. Dokázal v roce 2018 vyhrát kategorii semipro a zajíždí úplně perfektní výsledky a perfektní jízdy, takže v roce 2019 by měl postupit do kategorie pro. Nicméně podíváme si, jestli to opravdu tak je, jak se připravuje, co dělá, jak funguje, jak vůbec vlastně, jak žije. Tak pojďme na to. Čau, tohle je tvoje auto, které ty jezdíš po vlci. Tohle je moje vinterkára. To je tvoje vinterkára, jo. No jasně. Tak dobrý, tak já tě mám následovat. Pojď za mnou. Pojedu, tak jde. Kam jsme to dorazili, prosím tě? Ahoj, ahoj, jsme v Hejnicích u Liberce, zhruba 30 km od Liberce, tady máme naši dílnu, naše zázemí takové. Naše zázemí, a tohle to teda je tvůj, jak už jsi zmiňoval? Tohle je už moje vinterkára, původně to byl můj závodák, první. Ano. Byla, je to 1.6 klasická, když jsem s ní tady jezdil ještě závodně, tak v tom byla 2.5 bezvanos, ale už má nějaký šrámy, už je to auto. Koukám, že táta opravuje, jo? No, no, trošku nějaký šrámy z hor. Probíhá se z hor. No, tuhle zimu už to dostalo pár takových fajných bouraček, takže... A tímhle autem si vyhrál první sezonu streetu v roce 2017, tuhle jo? Tuhle tu jsem vyhrál první sezonu, vlastně, to jsem zkoušel streety a vyšlo to úplně náhodou, takže parádní. To auto funguje doteď, já s tím jsem spokojený, no, akorát už tam není ten motor, co by tam měl být, už je tam malinký. Chápu, ale tak pojď, pojďme se schovat asi dovnitř, tady docela fouká, je tady zima. Jdeme se podívat, jdem. Jak to tam u tebe vypadá vlastně, co tam máte všechno. Tak tady jsme na naší dílně, tady můžete vidět, je tady jenom pár 36. Česek. 36, nějaký kompakty. Nějaký kompakty, nějaký kupáčka, nějaký toury. Nějaký tvůj kompakt tady závodní. Tady je náš závodní kompakt. Letošní sezon, mimořádně krásný kompakt, musím říct. Který se pomalu, ale jistě připravuje na sezonu 2019 do kategorie pro. Ano, protože já jsem to už zmínil jako v úvodu, ale ty jsi vlastně vyhrál letos kategorii semipro. Kategorii semipro, no. Takže jsi prostě zaútočil úplně brutálně, taková stoupající hvězda. Přišel si do streetu, vyhrál si street, přišel si do semipro, vyhrál si semipro. A teďka vlastně postupuješ do kategorie pro, takže to je snad úplně nejrychlejší postup, co jsem jako kdy jako viděl vůbec. To jo, sám se tomu taky nechci věřit, že se nám to může povíst, ale prostě je povedlo. Ty jo, je to strašně to rychlý a jako sám, popravdě bych si ještě rád zajezdil aspoň jeden rok semipru, nazbíral nějaké zkušenosti v betlech a tak. Přece jenom furt se necítím mezi ty profíky, ale uvidíme, co nám ukáže tady ta sezona. Bude to určitě zajímavý. Hele Davide, pověz mi nějakou tvoji historii, kolik tě, jak se k tomu dostal, jak jsi objevil drift vůbec? Heleďte, já jsem, vlastně začal jsem normálně na horách, jako každý mladý, sníh, blbostí, začali jsme blbnout s Felinou. Já jsem služební Felici, s kterou jsem byl vlastně po horách.
Po nějaký době jsem si koupil bavoráka, první kamarád moje auto rozbil. Tak jsem si koupil prvního bavoráka, to je vlastně z toho Janku, to je moje daily na doteď. Původně to byla Wintercar, teď je to celkem pěkný auto. A to je co zač? Jo, je to 2,5 TDSO v sedanu. Teď je to trošku poladěný, už to má nějaký koníky a už to ani v zimě nejezdí. Takže... Chápu. To máš takhle toho kompakta. No, na zimu mám kompakta, no, který teda ještě minulý rok byl celkem pěkný, ale po pár kolizích už to je tak zralý do šrotu to auto. Chápu. Dobře. Takže BMW si skoupil, tím si začal tak trochu jezdit. Tím jsem začal, no. Tím jsme vlastně začali s klukama, jak tady vidíte. Je nás tady pár těch kompaktů, co jezdíme. A vlastně jsme tady 3-4 kluci, co i se vlastně všichni vlastně účastníme Czech Drift Series v různých kategoriích. Já jsem teda nejvejš, já teď jdu vlastně do Pročka, kluci jezdí Street. Ale po hrách jezdíme společně, battle natěsno, nějaký ťukance do sebe, to nás prostě baví. A vlastně tím trénujeme, no. A tohle to všechno začalo od těch začátků, prapůvodů. Začali jsme, koupili jsme si bavoráky, zkoušeli jsme to, nešlo nám to, jo, ty začátky byly prostě, jsme se taky učili. Ale prostě postupem času jsme zjistili, že nám to trošku jde. A právě to byla zima 2016, kdy já jsem s tím černým kompaktem jezdil, už jsem tam měl podvozek, rejdy, ručku, a já furt to byla 16, a tak jsme s klukama hodili takový hec, že bychom mohli na jaře zkusit první sosnovou. A začalo to tím, že teda seženu do toho nějaký motor. Dostala se mi nejdostupnějíc 2,5, s kámošují 34, kterou poslal do sloupu čelně. Takže motor byl na sráč, vlastně byl tam proražený blok, jediný co na tom motoru byla dobrá, byla hlava. To je vlastně, se to poskládalo z toho, co jsem sehnal prostě za pár korun, nebyly peníze. Poskládali jsme auto, týden před sosnovou se nám to povedlo zprovoznit. Takže vlastně jsme si s tím jednou sjeli nahory. Nešlo servo, nechtělo to řadit, bylo to... Si naložili jsme na podvali, jsme tam, že to nějak odjedem. O tom víkendu se to nějak dalo dokupy, fungovalo servo, šlo řadit. Tak jsme šli na trať, vlastně ve streetu se jezdí jenom kvalifikace, tam se nejezdí battle. No a nějaký neuvěřitelný 90, myslím, 6,5 bodů jsme zajeli v druhý jízdě. Což nás katapultovalo na první místo a tím to všechno začalo. No. Tím jsme řekli, že neskončíme u té sosnový a že zkusíme odjet celý rok a tu sezonu jsme taky vyhráli. To je hezký. Kdy ty jsi vlastně objevil, že si jezdí u nás závody? Jo, závody jsem objevil vlastně přes Marka Kouřila ve škole, jsme spolu chodili do třídy. A vlastně tak nějak v tu dobu jsem zjistil, co se tady tak nějak jezdí, jako už dřív jsem o tom věděl, jestli něco jezdí z tuning magazínu, když k tomu ještě dávali ty DVDčka, tam jo. Se jezdili drifty. Robert Bezouška tam vlastně jezdil, co si pamatuju, tak nějak to pocítí jsem kdysi znal, ale vlastně ve škole jsem se teprve dozvěděl něco víc, že se jezdí nějaký takový český šampionát, tak jsme se na pár závodů jeli podívat a strašně nás to nadchlo, chytlo nás to, je to krásný pokoukání. Ale ve finále z toho vzniklo to, co tady je. Vzniklo tady to. Dobrý, hele, ty jsi už trošku zmínil, že jsi chodil s Markem do školy. Ano. A kolik ti teda je let? Co jsi vlastně studoval a čím si živíš? Ale já jsem vyučený automechanik, opravuju nákladní auta. Nákladní auta? Nákladní auta opravuju. Je mi 22 let. Svobodný? Svobodný. Bezdětný. S přítelkyní? Ano. Co tvůj tým vůbec? Jo, náš tým, co jezdíme jako my, s tímhletím autem, tak vlastně základ týmu jsem já, taťka Betty, přítelkyně, a jezdí s náma kamarádi, co nám pomáhají přezouvat, provozní kapaliny, občas se na autě něco porouchá, tak měnit. A když je nějaká větší akce, jezdíme všichni, tak vlastně jezdíme za autama, jezdím já, kamarád Karel, Pavel Machan, taky s kompaktem, všichni tři kompakty. Občas se ještě naskytne, ještě někdo dojezdí s náma nebo s vypůjčeným naším autem. Jako teď byl třeba v Hradci bratranec, jel s tím mým zakoupeným, co teď jezdím zimu, tak ještě v létě v tom byla 2,5, takže jsem mu to půjčil a odjel se s tím Hradec. Pěkně. Tady tam jsme byli vlastně 4 kompakti. No. Hezký. A ty si to vozí sám, vlek, auto? Normálně auto se vozí na vleku. Bohužel to po ose už jet nemůže. To rozhodně. Kluci tady jezdí po ose, oni to mají ještě na značkách, což je strašná úspora peněz pro někoho, když vlastně nemusíte řešit dodávku, podval, blbosti, je naležité auto gumama a prostě jedete. Musíte se modlit, aby vás nechytli policajti, ale jinak to jde. Okay. My jezdíme vlastně s podvalem, no, ale jako dá se to. S tím podvalem
Potom Česko je to v pohodě, ale třeba ten Nürburgring, kdy jsme jeli, to bylo nějakých, tuším, 800 kilometrů a to už bylo za trest. To bylo těžké. To už byla strašná dálka. Nic moc chápu. Chápu, rozumím. Hele, Davide, super. Tady teda, ty jsi takový kompaktový tým, co se dá říct. Jo? No, tak nějak jo, všichni jezdíme s kompaktem. Jako výjimka, jako musím říct, že takový kompaktový. Jako, to... samozřejmě, že na dojíždění, no takhle máme sedany, toury, jasně, komiky, ale prostě na to blbnutí nám ten kompakt přijde úplně nejideálnější, váha, všechno okolo. Máme na to hafo náhradních dílů, takže když se něco stane, tak jsme si to schopni dát okamžitě dokupy, protože na to máme. No a o auto se staráš ty, táta, nebo... O auto se staráme tak nějak všeobecně oba. Oba dva si to děláte přímo sami tady. Ano. Mám s pomocí kamarádů nějakých, co nám něco zkreslujou, na CNCčku vyrábějí. Jo, to chápu. Prostě všechno si samozřejmě nějaký neumím udělat sami, ale většinu tak nějak zvládneme. Hele, a tady za tebou vidím takový motor tady v nějakém kompaktu. To je tvůj motor? Ano, to je můj motor. To je vlastně... Tohle je skelet kasle, na který si zkoušíme usadit motor. Vlastně podle tohohle budeme vyrábět držáky motorů a jak vidíte, na autě nejsou hrnce, je to celé vyřezané. To je vlastně pro výrobu s vodu, co se budou chystat na příští sezonu. Pěkné. Chystáš nějaké asi drobné posílení na příští sezónu, předpokládám. Drobné posílení tam bude, nechci ještě prozradit. Kompakt v kategorii pro bude taky dost velký unikát, že? Ano, jako bude tak nějak jedinej, nevím ještě, kdo by tady jezdil jiný s kompaktem. Taky o tom nevím. Jako v semipro nějaký Němci jezdili, ale v pročku si myslím, že budu jedinej, možná i první. V pěkný. Česku aspoň. Pěkný, hezký. A auto jako takový, budeš tam dělat nějaké ještě jako zásadní úpravy, nebo... To je auto jako takový... Vyjedeš do sezóny a na testování. To jo, na autě jako takový musím vlastně uspůsobit interiér, takže musí tam být sedačky a pásy homologované od FIA, nějaké blbosti, drobnosti, ještě větší jasičák. Když máš pás, jako štěli to otevří. Tohle to jsou pásy z minulý sezony, ty bohužel nejsou homologované, takže... Přepážka tady je. Přepážka, ano. Rám samozřejmě taky správně. Vlastně sportovní nádrž se tam musí dát, protože už Origo tam nebude. Baterku posunu dozadu kvůli tomu, aby už u toho spolujezdce mohli taky sedět normální i větší lidé. Protože ta sedačka byla hodně vepředu, strašně blbě se tam nalejzalo. Ale tak nějak v tom interiéru má ještě jiný váleček brzdový a takovýhle fakt drobnosti, jinak to zůstane tak nějak stejný. Ale jako i na autě celkovým bych chtěl ještě pozměnit bodykit trošku, ale to se uvidí v rámci, až bude auto hotové. Tady vidím právě nějaký formy. Nějaký formy tady už jsou. A vlastně ještě se bude celá náprava přední upravovat. Už mám dohodlý, už se mi vyrábí raidový kit. Tam dneska nemáš, nebo jak to máš? Jo, dneska tam mám, vlastně mám tam ramena a těhlice, co jsme si vyrábili sami. A? Takže tuhletu sezonu jsme odjeli vlastně na homemade kitu. Který vlastně to obsahovalo, že vlastně jsme si převařili ramena, těhlice, upravili se těhlice na větší brzdy, excentrické slambloky. Vlastně na řízení jsem musel udělat takový zetka, aby se mi pořádně vracel volant, protože jak vlastně to řízení bylo kvůli motoru posunutý dozadu, tak vlastně tyčky řízení nešly rovně, ale šly pod úhlem, což bylo špatně. Tak vedle malé blbosti tam byly. Rejdy by mi stačily, ale furt chci víc. A takže když ta možnost je, tak proč ne? Určitě, to chápu, to musí být. Je to tam vidět? Ukaž to. Rejdy? No, jako otevři kapotu. Mety. Kapotu, podíváme si, jak to tam dneska vypadá. Já ty máš úplně takhle sundavací. No jasně. Kdyby ty přiběhne na pomoc. A já jsem. No jo. Tady prázdno. Chybí tady motor. Tady to mus. No, ne, vidíte tam, no, to tam skoro ani nepojde natočit. Čátí tu hadici tam bokem, až tam vidíš.
Máš vlastně chladič vzadu. Já mám chladič vzadu, teď tam teda není, ale abych vlastně tohleto uchladil, tak jezdím obrovský chladič z nákladňáků. Obrovský chladič z nákladňáků, nebo ne je pravda, že to máš blízko těm nákladňáků? Dobrý. Ano, vlastně z práce si můžu objednat jakékoliv vlastně takovéhle větší díly na větší automobily, takže vlastně zkoušeli jsme chladič ze sedmičky, z 850, vlastně jeden z největších bavorských chladičů. A furt jsme měli problémy, že teplota lezla ke kilu, lehce přes kilo a nebylo to dobrý, takže vlastně teď jezdím chladič, on je tamhle vidět vzadu, na ty Ibize, se válí, on asi odsadě nezabereš a je to fakt skoro metr na metr. Tamhle ho člověče možná vidím trošku, jo, je tam, je velký. Je hodně velký. No tak chladit vodu je jako potřeba. Jsou tam dvě silné sáry, takže vlastně já teď tu OV8 i v Hradci, když byly ty velký vedra, tak jsem se nedostal přes 80 stupňů. Takže jezdím nějakých rozmezí 70 až 80 stupňů na vodě. Takže vlastně ten motor nepřehříváme, držíme ho vlastně v takový té ideální teplotě. To je potřeba, souhlas, to je jako určitě správně, že to je naprosto zásadní věc pro jeho životnost a fungování. Hodně. Jako nemůžeme si dovolit oddělat 3 motory za sezonu, takže se tomu snažíme nějak předejít, co nejvíc se jde. A čím to budeš řídit ten nový motor? Budeš tam dávat nějakou jednotku? Ale jednotka už tam byla minulý rok. Už tam byla. To tady můžeš vidět na palubce. Moje přední byl hozený hadr, ale to auto už minulý rok bylo, protože už to minulý rok nebyla sériová V8, tak už minulý rok to bylo na EMU. Na EMU. A kolik to vlastně mělo výkon? Minulou sezónu to mělo vlastně s hladinou a s vodama, vačkama, blbostma, nějakých 350 koní a 480 krouták, což si myslím, že na atmosférickou V8 je hodně pěkný číslo. To je pěkný výkon. To byl hezký výkon. Jako já bych výkon neměnil, neřešil bych blbosti, nějaký drobný úpravy, co řeším letos, kdybych nemusel jít do té kategorie pro. Ale prostě chci být aspoň trošku konkurenceschopný, takže to řešíme. Takže tam bude muset být, já předpokládám, že budeš mířit tak někam k 500? No to nevím, kolik tam bude, nechci předběžně házet čísla, ale... A na testování v Hradci už to uvidíme? Doufám. Tak... Jako je to, nemůžu to zaručit na 100%, ale chci tam jet. Chtěl bych tam to auto otestovat, zkusit, jak to bude fungovat. Snad tam budu, doufám. Držím palce. Doufám. To bude potřeba. No a jsme se trošku o tom zmínili, jsi říkal, že práce si automechanik vlastně na nákladňáku. Ano, ano. A jak to vlastně celý, jako tady ty závody a všechno financuješ? Ale financuju to prostě z vejplat, z nějakých peněz, co si vydělám bokem. Jo, že nějaký auta opravuju, vlastně dávám dokupy, něco málo mi pomáhá taťka, teď jsem dostal menší dar vlastně od autodopravy Fiala. A tak nějak to všechno boucháme spíš vlastní kapsy. No. Jo, takže partneři teprve ještě? Partneři teprve nejsou, snažíme se schánět, ale nic moc nemáme. Nepovedlo se nám se dát, asi to neumíme. Chápu. A co gumy vlastně? To gumy, bohužel musíme jezdit starý. I příští rok nebudu na to finance, aby jsme jezdili nové gumy, takže hold, budeme jezdit hodně podfouklé staré gumy. Asi nebudeme schopný stíhat těm rychlejším jezdcům, co už jezdí na nových gumách. Vlastně dopředu jsem sehnal od kamaráda vlastně sliky řezaný, což ale měl bych jen pár sad bych měl i na zadek, jenže vlastně vzadu je vozit nesmím. To je v řádu CDS, je sliky se vzadu vozit nesměj. A k semi slikám bohužel přístup nemáme žádnej, takže budeme jezdit obyčejný gumy. No. To si vlastně jezdil teda i minulou sezonu. Minulou sezonu, akorát s rozdílem, že minulou sezonu jsme jezdili 16-17 a příští sezonu už budeme jezdit 17-18 kola kvůli větší šířce pneumatik, ať prostě dostaneme nějaký ten grip na zadní kola. Davide, děkuji ti za rozhovor, přeju ti hodně štěstí do sezony pro, která bude si docela taky náročná a drsná, takže hodně štěstí. Ještě jednou děkuju za rozhovor, měj se pěkně. Tak já taky moc. Diváci tě teda můžou, nebo fanoušci respektive tě teda můžou najít na Instagramu, na Facebooku hlavně i samozřejmě na YouTube, tam všechny odkazy najdou u videa. Přesně tak. No a já ti teda držím palce. Tak jo, všichni se příští sezonu ukažte, přijďte na Drift Taxi a držte palce. Čau. Mějte se, díky a čau příště.